Svět Harryho Pottera nabízí obrovské množství postav. Některé se pravidelně objevovaly v každé ze 7 knih, jiné byly důležitou součástí příběhu, ale jen po krátkou dobu, další se v příběhu pouze mihnuly. Dnes se ale v Magické sedmičce podíváme paradoxně na postavy, které se v příběhu nakonec vůbec neobjevily, autorka však později zveřejnila, že měly být součástí děje. Z různých důvodů se je ale nakonec rozhodla vynechat a tak existují pouze v jejich prvotních zápiscích a konceptech. Ty pak později zveřejnil na svých sociálních sítích, v rozhovorech či jinde. Do komentářů mi určitě napište, jestli jste o některé postavě už dříve slyšeli, nebo jestli jsou pro vás všechny úplnou novinkou. Pokud jste četli o jiné postavě, která se nakonec v příběhu neobjevila, rozhodně to můžete také doplnit. Teď už se ale pusťme do dnešního žebříčku. Profesor Trokár. Přestože se v Harrym Potterovi hned několikrát mluví o upírech, za celý příběh se objeví jen jeden, a to ještě jen na pár okamžiků na Křiklenově večírku. Původně se však upír měl v příběhu objevit v poměrně velké roli. Profesora čar a kouzel v Bradavicích. Velmi brzy tuto možnost Rowlingová ale zavrhla. Dokonce nedospěla ani k tomu, co by vlastně měl Trokár vyučovat. Nejvíce práce si dala se jménem této postavy. Trokár je totiž nástroj na odsávání krve, což by k charakteru, která se jí má částečně živit, docela sedělo. Důvod, proč nakonec takovou postavu vynechala, byl poměrně prostý. Upíři se v různých podobách objevovali ve fantasy příbězích dlouhodobě a Rowlingová měla pocit, že by nevymyslela nic velmi zajímavého, ani jak by tedy tyto tvory neobohatila svými novými myšlenkami. S Trokárem byla dříve spojena i fanouškovská teorie, podle které měl být Snape tajně upírem, a byl vytvořen právě na základě této vyškrtnuté postavy. Sama autorka to však vyvrátila, Trokár nikdy nebyl předlohou pro učitele lektvaru, kterého z příběhu dobře známe. Mopsus. Jasnovědectví a jeho učitelka Trelawneyová je poměrně důležitou součástí děje. Vždyť vlastně většina událostí, která se stala v páté knize, měla souvislost s věštbou ukrytou na odboru záhad. A tu měla právě vyřknout zmiňovaná Sibyla. Až na výjimky, její věštění ale bylo pouhé šarlatánství. Původně však příběh měl obsahovat postavu skutečného a schopného věštce. Mopsus měl být starý slepý čaroděj, schopný předpovídat budoucnost. Měl být součástí příběhu už v Kameni mudrců, tedy prvního dílu. Zaznamenán tam byl ale opravdu jen krátkou dobu, než jej autorka vyškrtnula. Podle jejich slov byla postava, která by skutečně byla schopná předpovědět budoucnost, problémem pro dramatičnost příběhu. Stačilo by přece za ní zajít a každý by věděl, co se stane dál. To byl hlavní důvod, proč nakonec takového věžce příběh neobsahuje. Autorka je vyškrtla poměrně brzy, protože k němu nemáme ani další žádné podrobnosti o jeho vzhledu, chování či o tom, kde vlastně se měl objevit. Pirites. Čaroděj Pirites, nebo snad se to má číst Pirates, popravdě nevím, správnou výslovnost jsem nenašel, patří k postavám, které měla autorka v hlavě na úplném počátku psaní, takže o něm zase není příliš mnoho informací. Nejspíše byl vyškrtnut prostě velmi brzy. Měl se objevit už na začátku samotného příběhu, tedy v první kapitole Harry Potter a kámen mudrců. A to jako Voldemortův stoupenec, který ho doprovázal do Godrikova dolu, k domu Potterových. Měl se také po neúspěchu svého pána setkat se Siriusem a Hagridem, kteří na místo dorazili, aby zjistili, co se stalo a zachránili malého Harryho. Nic konkrétního k vývoji příběhu už ale autorka nezmiňuje, jelikož tuto postavu měla v plánu použít jen v raných fázích své tvorby. Jediné, co už mohu dodat, je, že si jej Rowlingová představovala jako Fintila, tedy velmi dobře oblečeného muže, který neustále nosí bílé rukavice. Předpokládala, že ty by v budoucnu někdy potřísnila krví. Vždyť to měl být přece smrtijed. Možná i proto jej později vyřadila, taková podoba totiž k stoupencům pána zla tak úplně nesedí. Mopsy Flevertová. Velmi stará čarodějka, milující psy. Takový popis uvedla autorka u této postavy, která se nakonec neobjevila v Ohnivém poháru. Na první pohled tato žena působí jako jakýsi protějšek Arabely Figové, která chovala mnoho koček. Na rozdíl od Harryho sousedky, ale mopsy měla mít daleko kratší roli v příběhu. Měla žít nedaleko prasinek, a to i proto, že chovala smečku špatně vychovaných psů, což velmi komplikovalo její vztahy se sousedy z jediné čistě kouzelnické vesnice v Británii. Když se do prasinek dostal Sirius, pochopitelně přeměněný na psa, měla právě tato výstřední žena na něj narazit a jelikož ho považovala za toulavého psa, přivezl k sobě domů. Sirius se samozřejmě nemohl chovat jinak než jako obyčejný pes, který, pokud se skutečně potuluje, by velmi rád zamířil někde, kde bude teplo a jídlo. Svým způsobem se ale v tento moment měl dostat do zajetí a právě tam se za ním měli vypravit Harry, Ron a Hermiona, odkud by se Blacka nejspíše museli pokusit dostat pryč. Editor knihy však Rowlingovou požádal, aby tuto postavu vyřadila,
Sice zvýšila počet stránek, ale jelikož příběhu nedodávala vlastně žádnou další důležitou změnu, tak autorka nakonec přesunula Siriuse do jeskyně za vesnicí, kde se skrýval společně s Klofanem a později se tam skutečně setkal se svým kmotřencem a jeho přáteli. Dudleyho syn, vztah bratranců Harryho a Dudleyho, se v posledních letech příběhu zlepšil. Ba dokonce podle autorky měli po konci příběhu udržovat alespoň nějaký kontakt, minimálně si posílali pohlednici k narozeninám a Vánocům. Spojení kouzelného světa a Dursleyových mělo být ale původně o něco silnější. J.K. Rowlingová totiž původně měla v plánu dát Dudleymu syna, ze kterého se vyklube čaroděj. Oba se měli objevit v poslední kapitole 7. knihy na nádraží King's Cross. Tam tak měli děti k spěšnému vlaku do Bradavic doprovázet nejen Harry, Ron a Hermiona, ale i mudla Dudley. Autorce však nakonec přišlo nepravděpodobné, že by se přes Vernonovu DNA mohlo přenést cokoliv z kouzelnického světa a proto nakonec variantu kouzelníka Dursleyho z příběhu vynechala. Mafalda Weasleyová. Mně osobně se koncept této postavy asi líbí nejvíce ze všech v dnešním žebříčku a je za mě poměrně škoda, že nakonec nebyla využita. Mafalda měla být dcerou bratrance Artura Weasleyho, tedy měla být členkou této rozsáhlé rodiny. Na rozdíl od většiny z nich ale měla chodit do Zmiozelu. Původně se měla objevit v ohnivém poháru, a to už v době, kdy se Weasleyovi z rodina, Harry a Hermiona, chystali vypravit na mistrovství světa ve Fanfarpálu. Matka ji prostě měla poslat na prázdniny k příbuzným, a to i proto, že charakterem měla být velmi drzá, otravná, no zkrátka prostě spratek. J.K. Rowlingová ji dokonce popsala slovy nejnepříjemnější dítě, které paní Weasleyová potkala. Později ale měla mít v Bradavicích alespoň částečně pozitivní úlohu. Přestože byla pro Weasleyovy ve velmi netypické koleji, měla hlavní trojici přinášet informace o jiných studentech ze Zmiozelu, aby na ně udělala dojem. Tato 11-letá dívka navíc měla působit jako jakýsi soupeř nebo protějšek Hermiony, protože kromě své povahy měla být chytrá, schopná a motivovaná Hermionu ve všem překonat. Tyto dvě dívky si prostě měly od začátku nesednout a být rivalky. Samotné autorce se postava velmi líbila, nakonec se jí ale rozhodla vynechat, protože její zapojení do příběhu bylo údajně příliš složité, především kvůli budoucímu pokračování děje. Místo Mafaldy tak vznikla Rita Holoubková, která vlastně zastoupila nepřítele Hermiony v tomto i následujících dílech. Hermionina sestra. Ron pochází z početné rodiny, jeho dva nejlepší přátelé jsou ale naopak jedináčci, i když to autorka takto vůbec nezamýšlela. V roce 2004 uvedla, že vlastně neměla v plánu, aby Hermiona byla jediným dítětem svých rodičů. Měla mít mladší sestru, která byla mudla. Jelikož ale v prvních knihách o mladší sestře Grangerové neuvedla ani řádku, přišlo jí nevhodné, aby se z ničeho nic objevila v některé z dalších fází příběhu. I proto k této vynechané postavě nemáme v podstatě žádné podrobnosti a neznáme ani její jméno. Pro mě osobně, a asi i pro spoustu z vás, by její zařazení do příběhu mělo velmi zajímavý náboj v závěru děje, kdy se Hermiona rozhodla změnit paměť svým rodičům, aby je uchránila před Voldemortem a poslala je do Austrálie. Bylo by velmi zajímavé sledovat, jestli by se stejně zachovala i v případě, že by měla mladší sestru. Stejně jako u všech dalších postav z dnešního videa, se ale nikdy nedozvíme, jak přesně by to bylo, kdyby se do knih a filmů nakonec dostali. Já doufám, že se vám dnešní video, které se zaměřilo na postavy, které nakonec J.K. Rowlingová z příběhu vyškrtla, líbilo a pokud ano, budu moc rád, když dáte videu like a případně odběr kanálu. Která z postav v dnešním žebříčku vám přišlo nejzajímavější? I to můžete napsat dolů do komentářů. Mně už teď nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufat, že se společně setkáme u nějakého dílu Magické sedmičky, Potrovy hodinky nebo jakéhokoliv jiného videa, která na tomto kanále vycházejí.